Jarmeneční ruch od pradávna doprovázel bartolomějskou pouť ve Veselí nad Moravou. Výjimkou nebyl ani letošní rok. Už v sobotu ráno obsadili náměstí poblíž zámku stánkaři nabízející tradiční výrobky. I když organizaci poutě má v rukou především Veselské kulturní centrum, s kterým mu pomáhají služby města Veselí. Zhruba tu máme tak asi 80 stánkařů. Je to zastoupení od řemeslníků, přes potraviny, když je chladnější období, bývají tu i uzenáři, řezníci, taky tu jsou různé oříšky pražené, domácí nudle, dřevařské výrobky, keramika. Myslím, že si každý vybere to, co právě potřebuje. Vedle kvalitních moravských pochutin, jako jsou frgále nebo smažené placky z kynutého těsta s názvem báleše, které od A do Z vyráběly zkušené tetičky, se bartolomějským náměstím linula také vůně kávy. Historie jako pražíren v České republice není úplně malá. Byly tady velký pražírny, zakladatel Pandarák ve Valašském Meziříčí, to určitě každý zná, ten dokonce zkoušel i ve Sklenicích pěstovat vlastní kávu. Naše pražírna je z Olomouce, respektive městské části Olomouc-Holice. Byla založena v roce 1991. My kupujeme kávu ze střední z Jižní Ameriky a robustu vozíme z Indonésie. Děláme jak jednodruhové arabiky, tak i jejich směsi. A směsi arabiky s robustou v poměru 80-20, což je asi ta nejběžnější na espresso. Olomoucká pražírna získala za dobu své existence několik ocenění, třeba Zlatou Salimu nebo cenu hejtmana Olomouckého kraje Výrobek OK. K pití špičkové kávy mohli všichni návštěvníci sobotního jarmarku poslouchat hudební doprovod. Na pódiu se představil kytarový kroužek, kapela Decent nebo Beatles Revival a o zábavu postaráno měli i nejmladší návštěvníci. Mohli se svést na poníkovi nebo obdivovat domácí zvířata veselských chovatelů. Odpoledne patřilo bartolomějské náměstí ve Veselí nad Moravou především přehlídce dechových hudeb Veselský Ryneček. Na program se vrátila po dvou letech v novém kabátě. Proti předešlým letům vlastní program Veselského Ryničku nebude placený, bude zdarma pro všechny, tady přímo na bartolomějském náměstí, a říkali jsme si, že by mohlo být fajn to spojit i přímo s tím jarmakem. V sobotu odpoledne nám tady vystupují čtyři dechové hudby a bude tady místní dechová hudba Šohaje, dechová hudba Šarovec. Mezi účinkujícími se objevily také v Norovjané a k radosti všech posluchačů vystoupila i dechová hudba Straňanka, která získala zlatou křídlovku. O něco slavnostnější atmosféra panovala v sobotu večer v kostele svatého Bartoloměje. Tady si návštěvníci vychutnali pořad zaměřený na klasiku s názvem Pocta bartolomějská, který spoluorganizoval místostarosta města Petr Kolář. Pod vedením posledního žijícího českého barokního skladatele Xavera Turyho se tady rozezněl flautus vocis. Posluchači se v kostele seznámili s tvorbou předních evropských mistrů staré hudby, například z díly Mozarta, Vivaldiho nebo Bacha. Tradiční pouť vyvrcholila v neděli slavnostní mší svatou v kostele na náměstí. Ta každoročně připomíná duchovní poselství svátku svatého Bartoloměje. Celebroval nový kaplan páter Roman Vlk. K rozjímání přispěl Veselský chrámový sbor. Zazněla i skladba Santus Bartolomeus skladatele Františka Xavera Turyho, který se bohoslužby také zúčastnil. A zapojili se i hudebníci flautus vocis. Na závěr se účastníci dočkali slavnostního požehnání. Po mši následovalo posezení u cymbálu. Odpoledne pak bylo na náměstí opět rušno. Organizátoři totiž přichystali odpoledne ve stylu divokého západu. Oproti loňsku je to rozšíření i v tom nedělním programu, kdy zítra o 14:00 bude tady na Bartolomějské náměstí probíhat westernové odpoledne. Takže tady budou hrát country kapely, budou tady průjíždky na koních, exibice, práskání bičem, žonglování skolty a tak podobně. Westernovému řádění hráli Ranch Boys a Eldorado.